Čusec švedyka, dneska švedyka z dalšího Robloxu a dneska lidi tady máme pokračování jedné minihry, kterou jsme už před nějakou dlouhou dobou dělali a máme tady dneska Cat Trip. Tato minihra je pokračování minihry, která se jmenovala Find the Cats, pokud se nemýlim, nějak takhle se to jmenovalo. A vlastně tvůrce samotný téhletý hry mi napsal, jestli bych nenatočil pokračování, protože viděl, že jsem to natáčel, tak jestli nemám na zájem třeba natočit právě pokračování. A jelikož mi se ta minihra strašně líbila a bylo vidět, že i vám se to celkem dost líbilo, tak jsem si říkal, že proč to sakra natočit prostě pokračování. To, o co jde v této minihře, jde vlastně o to, že vlastně my musíme najít až 100 koček, na téhletý mapě. Vím, že vlastně za každý určitý milník, který my právě uděláme, třeba teď máme tady v této mapě najít 11 koček, tak když najdeme 11 koček, tak se nám otevře teda další část mapy, kde můžeme najít právě další počet určitých těch koček. A tímhle se vlastně dostáváme pomalu, ale jistě prostě do příběhu a uvidíme, co a jak dál, že jo. Nebo koukám, že dokonce 6 jich potřebujeme, ale možná 11 jich je tady v této celé lokaci. Celkem zajímavý. Nicméně v minulém díle to bylo o tom, že vlastně my jsme tady měli nějakou Cat Lady, která je momentálně teda i tady, a ona předtím taky úplně totálně brečela, že se jí ztratili všechny kočky, tak jestli bychom jí nepomohli je všechny najít. A jak vidíte, brečí i dneska, protože chtěla jít na výlet právě s kočkama a oni se jí všechny ztratili, všechny se jí rozutekli, takže jí máme pomoct jí je najít. Uvidíme, jestli najdeme všech 100 tady v tom dnešním videjku. Pokud se mi to podaří, tak jako fajn, že jo, ale pokud se mi to nepodaří, tak bychom mohli z toho udělat i další pokračování a pokud byste ho chtěli, hoďte lidi like. Nemůžeme se prostě vrhnout do hledání dělají všech těch možných koček, takže na této mapě jich máme najít lidi 11, jo. Začneme hlavně tou kočkou, kterou máme tady takhle krásně v tomhletom koši, jo. Trash Peak Cat, tady máme další kočku, která se tady krásně jenom prochází. Dobře, už máme 2 z 11, tady máme Číču, která spinká. Yes, nice. Nemáme nějakou kočku tady v té krabici? Vypadá to, že spíš asi ne. Dobře, tak pojďme se vrhnout tam na tyhle ty kočky, které taky tady máme. Další kočku, která zase vykukuje z popelnice. Kočka, která leze kolem stromu, dobře. 5 z 11 už máme, jo. Nemáme v koši? V koši nic. Dobře, tím pádem máme 5 koček. Tady máme jednu nahoře, dobře. Tady vypadá to, že je další nahoře, skvělý. A co teď? Máme jich 7. Nechci nic říkat, ale jako potřebujeme jich sehnat víc. Ne, jako nevím, jak se teďko třeba dostat. Hele, tam se možná. To můžeme takhle přeskočit, takže jaký parkour ještě dokonce tady zařadili. Tady jedna kočka, druhá kočka, třetí kočka, čtvrtá kočka. Máme všech 11 a můžeme se vrhnout jít pokračovat dál, takže půjdeme prostě do další lokace a uvidíme, kam se tentokrát vydáme, protože tady máme takhle krásný autobus a uvidíme, kam nás doveze. Tak schválně, již počkej, již automaticky hodil do jiné lokace, že jsme prostě v autobusu a já musím teď najít kočky v autobusu, to si děláš ze mě legraci? Ježíš Maria, a pozor, vedle nás, jak si můžete všimnout, je nějaký monster truck. Ježíš Maria. A prostě v tom monster trucku mi říkají, že taky jedou kočky, no tak to bude hodně vtipný. Dobře, hele, mám tady první kočku, která dokonce sama o sobě řídí ten autobus, no tak to bych teda jako fakt jako nečekal. Kočka s autobusem. Máme něco tady někde? Jo, tady máme Číču, která prostě sedí takhle hezky a blbne na tom sedadlu, už to je vtipný. Tady další kočka asi nejspíš nebude, vypadá to. Já tady dokonce prostě musím mít takhle i první pohled, protože prostě nevejde se tady ta moje kamera. Když má ta Číča, jak tady čumí dole, hele. Nice, další Číča. Seed Peak Cat se jmenuje, bože můj. OK, koukneme se tady dál, není něco takhle na zadním sedadle nějaká Číča. Vypadá to, že na zadních sedadlech žádná Číča nebude, ale koukám, že můžeme se dostat takhle hezky na střechu. Jinak tady v těch lokacích je 6 prej, jo. Tak na to jsem teda celkem zvědavej. OK. Jo, jak mám kámo přeskočil jsem tam. Již má Číča řídí monster truck, to si děláš ze mě legraci, ne? Monster car cat, bože, ne, to jsem nedal, počkej, teď si musím počkat, jo, tamhle teda taky někdo řídí. Je to, že mi to schodilo, najednou mi to schodilo, to si děláš ze mě legraci, ne? OK, pojď, přeskoč tam, nice, OK. Potřebuji se dostat takhle hezky na tu druhou stranu, takže easy. Tady mám Číču, která je takhle krásně, takhle, šma, jak tam prostě je, ne? Wee cat, bože můj, to je vtipný. OK, tady mám tady další. To je dobrý. Ježma, co tady na tom monster trucku, jak to, že je tady nějaká ryba, boha.
co to je? Další čiča, co řídí Monster Truck. Fish Car Cat. Co ty ryby tam? Kriste. Jejda. No tak počkej, tak toto přeskakování, tohoto bude docela vtipný ještě. Potřebuji jednu jedinou kočku tady najít v této lokaci. A máme všechny najít, jo. Protože tamhle v tom by měla být asi možná ještě třeba nějaká, no předpokládám, že tam ještě nějaký asi budou v tom dalším autobuse, ale těžko říct, že jo. Nebo prostě se dostaneme úplně kompletně zase někam jinam, no uvidíme. Tak jak já se prostě musím přes ty monster trucky tam nějak jako přeskákat, to uvidíme, no. Tak šup, dostaň mě k tomu autobusu a počkej, já s tím musím přes tu rybu, no jasně. OK, tak jsme teda vevnitř v dalším autobuse. Najdu tady nějaký číči? Vypadá to, že tady v tomto autobuse žádný kočky nejsou. Jo, z toho důvodu, že... Ježíš, má ten týpek tady. To si děláš legraci, ne? To si dám nějaký screenshot, boha. Okej, hele, dobře, na ten, ale ten autobus nás dovezl totiž do další lokace. Takže to je nice. Je tady, bude, vidíte, to je ta minihra, kterou jsme hráli minule. Find the cats. To bylo právě, najdi všech ty kočky. A dneska máme prostě další prostě pokračování, vypadá to suprově. Máme tady teda evidentně nějakou budovu, což, nebo, kámo, to je letiště, dobře. A v tomto letišti bychom měli najít 15 koček. První číča je tady takhle krásně na check-inu, a další číča leží u check-inu. Šmarja, boha, tady oni prostě musí chrápat úplně všude, nebo bejt úplně totálně všude. Ta číček čumí, ne? To je vtipný. Prostě takhle si taky vyskrýnuju, to se mi se strašně líbí. OK, pojďme se mrhnout teda dál, půjdeme tady takhle nahoru, uvidíme, co se tady teda bude dít. Tady máme nějakou číču, která je u tohohle skenu. Ježišmarja, to je dobrý, jak vám tam tím prolejzá. OK, 4 kočky zatím máme, jo. Bude nějaká kočka tady u té kafetérie, nebo co to tady máme? Airport, mňau, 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 jo, spí tady, hele, čkej, šup, to se jmenuje Café Sleep Cat, já bych očekával, že tady bude nějaká číča za tou kasou, třeba bych čekával, ale bohužel, tady máme další, co tady takhle tak prostě si sedí, Americano Cat, jižma, číča, co tady jezdí prostě s baťuškem, jaj, to je vtipný, to je dobrý, okej, okay. Pojďme teda dál, co tady máme dál, tady máme další číču, která jezdí s baťuškem, tu si kámo taky vyskrínu. Teda až vás se otočí na mě. Dobrý je, že už jí máme teda hezky, takže super. Tady máme další dvě číči. Jedna číča je na mobilu, druhá číča čte v knížku nějakou, ježiši. To je, co to je? Kámo, koho by to napadlo, že takovéhle věci se by mohly všechno dělat ty číči, to je prostě super. Tady teda koukám, že nemáme nic, tady máme další chodící číču. Sem nemůžem, ale je to Not This Gate Cat. Takže je to prostě další číča, jo. A já se v rychlosti mrknu tady právě sem. Jestli náhodou se nějaká číča prostě nezatoulá, ale prostě nikdy nevíte, jo. Prostě se jí může nějaká zatoulat, no ale není tady žádná, to je celkem škoda. Pojďme se teda mrknout tady krásně do dalšího gateu. Tamhle koukám, že už na mě čeká nějaká číča letuška, takže pojďme jí odkliknout taky. Takže 13 z 15. Počkej, tu mi chci říct, že už tady je prostě ještě někde dvě číči jsou a já jsem je nenašel. No tak to ne, kámo. Já prostě chci mít všechny číči odkliklí, takže já jdu hledat lidi. Já jdu hledat všechny kočky, které jsem tady třeba ještě neodklikl. Prostě někde tady prostě musí být. Já je chci najít. Já chci mít všech 100 koček. Prostě dneska minimálně dáme pade. Já mám teď 29 koček odkliklejch. Ale já bych chtěl prostě dát dneska minimálně pade a třeba v tom dalším díle bychom dali to další pade, jo. Což uvidíme, jak to dopadne. Kámo, neříkej mi, hele, o což tady byla někde schovaná? Není tady schovaná někde? Ne, není tady schovaná, tak to je trošku jako zvláštní. Já jsem očekával, že tam někde bude schovaná prostě za rohem nebo něco takového, ale nikde tam není. Tak počkej, to bude někde tady ještě. O cože někde budou tady prostě skrytý ty kočky? Dvě podělaný kočky, neříkej mi, že tady prostě nenajdem. Prostě někde tady musí být, hej. Ale nebude to někde tady takhle fakt u toho kafe? Nebo, já jako fakt nevím, jako teda jo, ale já bych byl fakt jako rád, kdybych ji našel. Nikdy ji nevidím, ale jo. Pojďme se mrknout ještě teda dolů. Tady u těch schodů taky není. Tady máme všechny kočky sebraný. Máme. Tak v čem je problém? To co, že bude někde venku? Hele, tady je parkoviště. Kámo, na parkovišti jsem nebyl. Hele, no jo. Kámo, o cože tady nikdy najdem? Někde tady bude schovat. Vážně, policejní kočka a
nějaká teroristická kočka. Prostě naletí, když máte teroristku jako kočku. Jaj, no dobře, takže máme tak zase všechny kočky tady na této lokaci. No a pojďme se teda vrhnout do letiště a do letadla a letíme jinam. Jdeme do letiště, nebo do letiště, do letadla, boha můj, letadlo, dobrý, už letíme. Skvělý. Ty kráso, fakt že, počkej, jak to vypadá venku? Fakt že jako letíme? Oh, počkej, to je dělaný jako obíčko, něco jako byly ty auta. Hustý. OK, takže co tady teda můžeme dělat? Máme tady teda nějakou kočku, která se jen tak drží, to je docela taky zajímavý. Hank Cat, ježišmarja. OK, pojďme teda dál, kde bude mít nějakou další číču. Tady je číča, co chrní, hezky, dobrý. Jedna číča, co je zase jako letuška. Číča prostě, co má ráda rybičky, dobře. Pojďme to tady ještě jednou projít. Hele, tu máme, dobře, nikdy... jedna číča, no hele, čuštá to, já bych na ní úplně totálně zapomněl. Skvělý, 5 z 11 koček máme sebraných. Pojďme se teda vydat ven. Jako vážně mám skákat přes nějakou tady... ne vzducholoď, protože chtěl říct, že pod žádnou vzducholoď. Přes nějakou stíhačku? To si děláš ze mě legraci, ne? Šiši Kriste. No dobře, tak jdeme skákat na stíhačku, jo? Dobře. Číča, co se prostě drží. Zuby nech ty stíhačky, ty kráso. OK, odkliknem si ji. Pojď. 2000 feet cat se to jmenuje. Ježiši Kriste. To je šílený. To je šílený. Prostě koho by to sakra napadlo, že tady bude nějaká číča, co se prostě bude držet stíhačky. Hele, počkej, tady to by se mi taky celkem líbilo, kdyby si ji vyfotil. Ukáž. Já spadl. No tak nic, tak si ji nevyfotím asi, no. Počkej, to bude hodně vtipný. Tak zase nic. Tohle je docela asi možná obtížnější obíčko, než to, co bylo předtím teda, jo. Tohle bude ještě vtipný, no tak já si odkliknu, kašlu na to. Alejandro Cat se jmenovala, jo, takže Alejandro, dobře, 7 z 11 mám, dobře, tak pojď sem. Skvělý, doskočil jsem tam. Tady máme zase nějakou rybu, nechápu, jako kde ty ryby se sakra berou. Ne, sakra, tak to tu bylo hodně už obtížnější, no. Tohle, jak se to hejbe, tak to teda jako potěž pán Bůh teda. Pojď se dostat hezky k tomu. Dělej, musíš tam doskočit. Ne, to nestíhám. Vlastně to muselo hejbnout, že jo. Muselo se to hejbnout. Šup, ke mně, tak. Počkej si, ne, ještě tam nemůžu aglejt. Ještě ne. Musím si počkat, tamhle vidím nějakou kočku, která jede na surfu, ježišmarja. Ne, prostě, ono tam nemohlo chviličku zůstat, co? Nemohlo prostě, ne, nemohlo. Takže šup sem, dostaň se sem a dělej kočko, pojď sem. Tou kočko, stíhačko. Zase to prostě muselo mít tak jako nabančit, jako... Tohleto obíčko je docela hodně těžký. Jsem tam, skvělý. Dobrý, protože musíme už jenom pár jako tady krásně z té ryby a na to si ale musím počkat, jo? Prostě musíme si počkat, až budeme přímo u toho, abych na to doskočil a... Děláš si srandu. Kámo, dík jsem byl přímo pod tím a najednou jsem se já zase dostal úplně někam jinam. Ježiši. Prosím, řekni mi, jo, už jsem tam konečně. Ježiš, mají tady ta číča na tom surfu, co to je, bože? Stoke Cat. Zajímavý název pro takovou číču, ježišmarja, tu si vyfotím taky. OK, pojďme teda zase vrhnout rovnou dál, už jsem se konečně teda dostal trošku dál. Tady máme nějakou číču, která je na turbíně, počkej, já tu se půjdem kouknout. Vidíte ji, ona tady na tom chrní. Ježišmarja, heavy sleeper, no tak to je fakt heavy sleeper. OK, tady máme číču, která vám dá padák. A ne, já potřebuji tu číču odkliknout, jo, hele. Odklikni. Díky, tak skvělý. Bootcat. Dobře, padák jsem teda dostal, ale zatím se to teda asi jako nevemu. Nicméně, já asi nejspíš budu muset skočit teda dolů. OK, pojďme skočit dolů teda, jo. Skočíme a jsem se také zvědavý, kam se teda dostaneme, co se sakra stane. Kámo, kam jsem se to dostal? V jaký to jsme lokaci? Počkej, my jsme v Paříži? Nebo Puris. Ono to není Paříž, ono to je Puris. Jakože právě kočičí Paříž, no. Bože, to je fakt divný. Hele, nějaká zlatá kočka tady, jo. Twinkle Cat, dobrý. Ty bych se skoro ani nevšimnul, jo. OK, pojďme teda dál. Teďko se vzpomínám.
jestli jsem já náhodou v té minulé oblasti náhodou tyho udělal všechny kočky. Co jo? Hej, já fakt teď nevím. Napište mi ještě do komentářů, jestli jsem udělal kompletně všechny kočky, protože jestli ne, tak to mě teda docela bude štvát teda jako. A nechci jim říkat, ale já bych možná tady s tou Paříží bych to asi tady dneska lidi ukončil, z toho důvodu, že máme sice 42 koček, ale tak či tak bych jako tu celou oblast jako udělal se až od příště. Takže pokud se vám video líbilo, dejte like a uvidíme se někdy příště u dalšího hledání koček. Zatím, čus!